naší hospody. Stoupají tři schody, to je ten důvod, má milá, že se jde tak těžko ven. Harmonika hraje tence písničku divnou. Co čumíš? Ale on už by neměl pít, protože on už je úplně rozmazaný. Já budu na držku, co umím. To je žubu. Pojď na bitku. Co to je, ty vole? No tady pouštíš ty minimisa, ne? Jo, takhle. Já jsem získal tady tím, ty vole, 43 tisíc, jo. Asi jo. Jde ve formaci. 0 dní, 0 hodin, 0 minut a 0 vteřin. Tak si šperát. Jo. Vodka. Ty bys si místo toho dal radši tady jabko, vole. Nebo pomeranč. Nebo banán. Když banán, ty bys si to stejně strčil do prdele. Já si dávám vodu. Jo. Hele, co já tady... Ha! Dobrý. Nastavil jsem tam privátní sklo. Mhm. A to jenom kvůli tomu, aby si ti betrany tady nevožral a nevysklil ti to. Jo, kvůli tomu, abys mi to tady nevysklil. Nevysklil, jo. To je debil ta postava, ty vole. Ty čuráku. To je kokot. Tak nic. Ty pičo. Co to auto udělal? Pane, nastupte, pane. Nenastoupím. Nastupte. Já se tam dostanu, počkej. Pojď sem. Kam ti řekl, taky jsem nečekal, jako že sem jedu. Pozdě. Ty kurvo. Počkej vole, já musím vyřešit, tak se... To je kokot. To řekl pozdě. Wuhuu! Ty vole, ty repráky. Ty pičo. Kuk! Otevřít. Zavřít. Otevřít. Kuk. Kuk. Hej.
Počkej, tak jeho tam nechala stoupit, ty v hlavně vyhodíš. Ne, já to zase přeto. Jo. Čumo vypadne, ty vole. Dobrý vozítko, ty vole. Vole. Či, jdem se ožírat, tak jsem mě pozdělal do apartmán, jdem se ožírat. Chlapec, ty tady čistě to, tak já to tady připraven. Pryč! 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 Všichni už ty kaloty. Proč jde za mnou? Hele, hele, on jde za tebou. Hele, on tady lítá v růžových kraťasích. Oni jdou spát spolu. Buznej, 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 buznej. Davaj, tovaríš. Ty vole, jeden se ti tady zkouřil, ty vole, druhý tady chlastá. Já ne. Já jsem ten třetí. Ty vole, ten papa mobil nejezdí. Hoř, hajzle. Já jsem zabil Vašíka. A moje postava je trošku mimo. Au. Ona neví, jestli jde doleva nebo doprava. To mám taky, vole. Jo, ještě tam mám, vole. Ty pičo. Jo, ty jsi vzal mýho žigula. To je buzerant. Jak to trefit jeho, on uhnul. Ale tady má někdo to deluxe. Jak hulák? Lítací auto. Lítací hulákovo. Ono sejmul na to, vole. Čumé moje postava nejí s tím, jak to... Já už to budu. Běhá na prcenej kačer. Ono je na prcenej. Aha. On by zase po něm. Okay.
Sejmi ho, sejmi ho. To je ten ten. Asi. Jo. Moje postava je úplně zhulená. Kafětu. Tak to se ani nedivím, že jsem ho zabil, když jsem ho dvakrát trefil tím, ty vole. Ty vole, moje postava je úplně piči, vole. Ta neví. Já se tam dostanu. Tak ne. Na široký. Trošičku. Chce to něco, něco ušího. Huk. Kde jsem se tam vzal? Tohle už se tam vejdu snad. Hele, s tímhle už se vejdu. A nevím, proč to děláš tak složitě, když to šlo tady v oběd. No protože... Proto. Pomoc! Jsi tam někam zahučel, ne? Moje postava trasá pod vodou. No. Hovno. Jo. Hajzle. Jo tamhle. Jdi se umejt. Jo. Zaparkujeme a je to. To je náhoda, že máme oba černý. V matný. No. Ale tohle je hezčí. No, nebude. No jo. Ty do mě střílat nebudeš, ty kripla. Hezle. Běž prcky na cestě, pozor. Je to druhá šprcka. Jo, je známá. Jo. Ona to nejde, co? Smakuje. Ty kokote. To bylo dobrý. To bylo. Já myslím, že si mi tak ganu, vol. Aha. Čau. Fuck.